dělám dobře, takže nerozumím, proč se mi nedaří. Nijak se nepřijídám, ale vždycky doma sním, co si doma uvařím. Ve frontě nepředbíhám, čekám na znamení a pak vyrazím. Jak říkám, všechno dělám dobře, ale vždycky se to někde nějak nakonec pokazí. Ta umí být krásná, někdy taky nepříjemně rozjetá. Někdy to ustojím a jindy bych se radši ztratil ze světa. To potom vyrážím na hlavní nádraží, u paní pokladní pečlivě rozvážím, jestli se vyplatí jízdenka zpáteční, nebo jestli bude stačit jenom tam. Jedeme do Děčína, jedeme do Děčína, jedeme do Děčína. Děčínský zoo v roce 2006 nebo 2007, jeho ošetřovatelka ho bere na výlety, už byli v Praze a ne ještě jdu. A teď se vracíme jídelním vozem,